Zárky? Ne, vůbec. Napadlo mě to, že? Pojď do minuty, ne, jo? Jdem do Zárky. Jak ty vole, to se divím docela. No, bude prdel, ale to budeme dojíždět ze zóno. Já mám pocit, že když dojíždíme z toho zóno, tak si víc zabujem. Je takový akčnější. No, ale vole, taky jsme hned tuzi. Tak, už já nevím, já jsem si moc nezabojoval, teda když jsme dobíhali zónu. Abych řekl pravdu. Ne, a tak máme tady člun, vidím tady loď, tak při nejhorším může si loď. Jo, jsme tady sami, do takových hřití fakt nikdo nepadá asi. A tady bude zónisko, vidíš. Pičo! Jo, už se stalo, že to... Jo, ty jsi šel do toho hangáru. Já jsem šel do hangáru, ale ono to bylo vypadalo, jak kdyby to bylo zavřený, to je super, já jsem měl strašisko teďko, vole. Tak to vypadalo jako zavřený, ne? Tak já nevím, vole. Že tady Vesta, vole, propadla v textuře. No tady je hovno, vole. Já mám SKSku. No tam jsem měl skočit já do toho, vole, hangáru, kurva. A je to hovno, tady je to vybraný. Ne, jako nesmím začít nadávat, vole, jinak tady bude úplně hovno. Tady je Uzi Buzi. Na fuku nemám QR. Píča, to zase nic, vole. Já mám jenom tu SKS, no. Tady je Vesta a Helma v prvním patře, jedničková. No to kašle, tady snad něco někde nandu, já už mám Helmu. Bati už jako potřebuju. O, výborně. Kurva, tady mě svítí slunko do očí, vole. Píče, celou dobu nesvítí, vole, a až jdu pařit, vole, PUBG, tak píče, to tady začne solid do toho mám AKčko. No tady jsou sami pistole, já to zatím neberu, a tak doufám, že nikoho nepotká. O, Scar, nice. To jsem měl jít já. It was my house! UMPčko. Ochu vole, k tomu vole, k TMC vole, jo, poslouchej jo, k MC ti pičo nespadne vole, tady pičo 500 nábojů vole. Nespadne. To ti spadne jenom tady na ten fucking UMP. Na UMPčko ti tam padne 200 tam máš vole, ale že by vole někdy, třeba zelených tam bylo 200 u jedné zbraně vole, to ani hovno. No to ne no. Ale teď u toho skaru jsem měl 90, takže... Zas UMPčko, vole, a zas 600 nábojů, kvadrilionů, vole. Páne, aspoň že tak. No, mini. Co s tím? Vole, SKS kde do piče? No. Je mi líto. Nedá se nic dělat. Já si neumím, ten mrdník to SKS, já nevím. Ne, souhlasím. Ale hoď mi tam Marko, já si ho možná víš tak vemu. Tam tím prvním baráku, jo? Jo. Ale nespavili se tam náboje. To nevadí, to mi nevadí. Kdybych nenašel nic lepšího, tak aspoň to. Tady je AKčko, kde jsem ještě. To nechci. A bohužel náboje tam zase nebyly, no. Tyhle, já už jich mám přes 200, jo. Zóna? Jo. Jo, zóna, vole, pojej! Mám kara. Vol, nice. Mám kara. Chceš ho brát? Nebudu ho brát. Tak já si tam pro něj jdu. Tam v tým, jo, jak chceš. OK. Tě označím. Tak už mám všechno dvojkový. Já jenom helmu, vestu nemám. Můžu dát pak to, kdyby jsi chtěl. No nějaký náboje. No, z jaký? No do kara. Myslím, že zatím dobrý. Píče, tady je nahoře, tady je SKSko ještě. A náboje. Já nemám dvojkový batoh, takže smůla. Píče, tady jsou tři batohy na sobě, vole. Ale žádnej, vole, kurva dvojkové.
To jsi tak nahutěný, že už potřebuješ to, já mám zatím hovno. Já nemám nic, vole, protože, no taky, tak vole, já už mám tady 300 nábojů, vole, to. Že dvojková vesta, výborně. Někdo si pro toho kará, ale. Víš. Tady prázdný barák, vole, úplně, tady není nic, vole. Nebyl jsem tam já už. Ne? Ale vypadá to tak. To by tak sedělo, vole. Hochu, dvojkový batoh. Kdybys našel, tak hlas. Jo. No, tady je. Teď si pro něho na hajzlíku je tam. To označ plus. First aid nemůžu vzít, jo. OK. Patří byl ten kart, říkal? Jo. Píča, jsem skočil ze střechy. Tady je SKS-ko. Ovivarně. Jo, v prvním patře dole, tak je kar a nahoře je SKS-a. Je tak. Sorry. Čo, benzín zahazu, není potřeba. Ne, jsme blízko zóny. Jsme úplně v zóně. Se divím na to, že jsme padali do zhárek. Výjimečně ti to vyšlo. No ty jsi to propagoval, bo já jsem byl smířený s tím, že nepůjdete. Že nepůjdem. Já jsem fest, tak, já jsem... dělat radost, no? To, že bude prděl. Já jsem fest chtěl jít do zhárek, jako o tým žádná, ale... Já jsem právě těšil, že tě pak seřu, že je zase zóna piči a ono nic. No? Ale tak já to vím, kdy to tam bude padat, a i to Primorsko vždycky vyjde, vole. Jako uznej sám, že u mě to hodně vychází v poslední dobou. Jo, když do těch schodů, to se jako vole trpaslík, bo já nevím, piče, ale nemůžeš chodit vůbec. Hej, to je taková lambáda mi dvojkový batoh, vole. Chceš to mít na SMGčko? Ne. Na AR-ko. No, to nemám. To je škodísko. Štěstí jsem neměl ještě. Já minulou hru to bylo dobrý, oba dva tlumíče, to bylo dobrý, vole. No akorát pič, že jsme přežili, vole. No. O, oh, trojková helma, nice. Ty vole, to je kver. Chceš kuš? Hej, asi jo. Ruma bych si dal. Jo, děka. Dal bys jsi? Já, já. Tak dáme, až přijedu. Tak jak přijedeš, tak dáme, no. Si ožeru, až to potřebuji. Jo, dáme. O, trojkový baťoch. Chtěl by to nějaký zelený náboj, to vole, mám jenom 120, kurňa. Lepší než minulá hru, jenom, ale... Mám 40 jenom. Furt je to málo, jak to není aspoň 150. No, já jsem taky radši, když jsem přelutěný. Píča jsem vyhodil. Hochu, já vyhodím ven, vyhodím vole quick draw vole, abych si dal extended, ne? A píča, místo toho, abych vole, vyhodím x to quick draw vole a píča, že si dám ten prodloužený vole, habababla jsem to domotal vole a zase jsem to si tam dal zpátky to quick draw. Klasika. Jste nějaké domotané zase z toho. Nechceš energie tým, mám jich 6 a 2 ty. Ani ne, asi Pliny. Mám 2. Což tady už není co lutí skoro. No já už teď jsem to chtěl říct, že už nemám co dělat. A zóna už je dělat. No tady to ještě proberu ty tři baráky a valím do zóny. Asi jo, já počkám na tebe a valíme. Kam půjdem? Zatím vyber někam, kam půjdem.
Do George Poolu bych šel tady tak z boku, bych to solil. Můžeme, jo. No jako je pravděpodobný. Já jdu už. Jako je pravděpodobný, že tam někdo byl, no. Ale tam je toho tolik, že... No. Ochu, tady je M16, vole, a jeden zásobník, ochu. A skurvený UFO. Já ti dám... UFO! Jo. Já tam jdu. Viděl jsem ti Marku, jo, je v přízemí. Jo, já dám mini do píče a vezmu si UFO. Ochu, vole, ten plot jak dlouhej tady je, vole. Kvůli UFO chcípnu, vole. Rip, vole. Cupy tam zdájec, vole, běžím pryč. No, když do toho baraku běhneš, tak po pravé straně, vole, tam někde. Já to nevím, které to je, vole, ten barák. To je ten velké, ten jo. Velké. Oh! Pšu, jo, já se si vyhoním, vole. Jo, to UFO na night je taky docela těžký, jo. Je no. Jo, ale letadlo, kdyby nám tady spadl drop. Kde seš, kurva? Aha, to letí bokem, vole. A mě ta zóna možná nedojede. Ty tam chcípneš, vole. Mám 60 nábojů pro tebe, zelených. Jo. Jo. Já mám za 7 lékáren, ale to je nemožný. Jo, 4. 4, 2 painkillery a 6 energetu. My jsme se na... nemám čeho bát, no. No, jsme se docela nalutili, tyjo. Že mi ta zóna lízne, to snad nebo, tak těsně před cílem, ale... Ah, dobrý. Jen do toho George Poolu, jo, teda. Jo. Proběhne to tam. Jo, utíkej, počkej. Mně se ty věže, vole, to na mapě vypadá jak baráčky, vole, ale to jsou ty elektrický ty pičoviny, vole. To je tak prej volej na support a že to, že prej není zapojený modem, tak to je docela bullshit, protože je zapojený a připojený všecko. Nikdo nic nedělal, to si nikde na... Má někde na tom. Pojď, co to je za barák, kurva, tady je mega. Že kde to má dveře, vole? Byl s Harrym Potterovi už? Ne. Kurva, to je bludiště barák, vole. Zas lékárna, vole, osmá lékárna. Hava babla. Jo. Normálně on nenande, že? No, vole, si tady půjčím všechno možný a teď tady věcí všude milion. Protože jsme si kurva, to že jsem se vlozil, vole, já si to můžu vyhrabat, vole. Půjče, vole. Tak si hoď granát. To jo, abys nemohl vyhutit. Yes. Ochu, tady... Tady je trojkový baťok, vole, patře. Hej, supresor na AR-ko chceš? Hej, jo, vem mi to. Kde má ten lékar? No, já už to neberu, já na to seru, vole. Mě někdo zabije, vole, a jsem na lutě jak hrom. Kde seš? Tady v tým mega baráku, na vrchu. Babo, babla. Jo. Pojď sem. Jdeš pro ten baťoch? Jaký? Trojkové. Kde? Pojď sem. Pojď sem, tady máš no. Supresor a tady máš náboje zelený.
Tak máš kompenzátor, jestli chceš. Mám, já mám, já mám. Ale vezmu si ho. Vzal jsi z toho ty zelený a to? Ty máš pánev, jestli nemáš. Jo. Já zase jsem to vzal a ještě. Já vyhodím ty lékárně, ale to seru. Jestli, tak já si vezmu, vyhoď. Já mám tři jenom. Už je to pryč. A ty máš ještě pánev. V rohu. Ne. V rohu jo. Je tam. No, jdem do zóny. Jo, chceš ten trojkový baťok, pojď na vrch. No chci, určitě. Pojď zase do patra. Samozřejmě, vole, na to se. Tady, tady je, jo. Jo, piča, chuj, stojí o leze, vole. Já jsem bezkraceně, totálně, vole. Co to je za mrtník tady toto, vole. Kurva, kurva se leze ven. To je balkon, já skočím z balkonu, to mrdám. Tak to zóna, vole, jo. My budeme tady, vole, blodíme v baráku. Nemáš čtverkovej ten? Scope? Ne, mám bohužel osmičkové jenom, ale u sebe. Nemáš náhradní? Tinkaru. Nemám, nemám. Bych se ho dal na UFO. Ačkej právě ten čtverkové. Hej, na to můžeš dát čtverkovej scope a tak? Jo? No? No to vole, ku. A mně se líbí, můžeš dát i na brokovnici, tu automatickou brokovnicu, vole, osmičkové scope, vole. No? Na M16 prostě ne, vole, no? To je píčovina na M. No? Ale na, i na UFO můžeš dát osmičku. Ochu na UFO s osmičkovým skoupem, vole, to je OP, vole. Jo, zase zaběžíme teď teda, když tam doběhneme. Vole, tak máme kvadrilion lékárníček a energetiáku. No. Pak někoho potkáme a jde, vole, a borci budou mě dohody jako vado. Jo, no, ty se tam vidí jak svíně. Piča, to je nuda, to běhání, vole. Ale máme loot, to je hlavní. No vole, ale jinak dlouho. No chup, vole, fakt koně, jedno, jsme hráli s Dušanem, ne, a ty? A Dušana zabil, já zůstal jsem s tebou, vole, já jsem byl krizi, já jsem normálně nevěděl, co s tebou budu dát sám dělat, vole. To se nestává, vole, normálně, vole. To je piče, vole, fakt nevěděl. Jo, to si pamatuju, no. Já jsi říkal, co ty budeš s koněm dělat. Chudá kůň, vole. Kurva, co tady udusím, vole. Ty se rozesmál, vole. No, takzvaná dobrý hlad není tak hrozný. Čili já snad zdechnu, než tam doběhnu. Uboje na té shooting range. Ty vole, furt se dostáváme do top 20, že? No. Jím, vole, doběhnu do zóny, hodím snake a vole a vyndá mě někdo. Já s ním počítám, že tady je jakýsi barák, vole, a to mám strašisko. Ty, hodím snake za shooter. Já za strom hodím snake. Kašlu na bandáže, tam lékárnu, mám jich dost. Já taky, protože to já nemám bandáže, takže. Mám si pilule. Vytasím UFO. Tady jdu lootnout, hej, kdybys potkal někde M4, tak řekni. Kdybys někdy potkal to scope. Jo. Je to krásně hře ten počítač do toho do nohy. To jak je to tichý ten noťas, ty vole, to když začal jsem hrát, to začalo vole hučet ten ventilátor jak vado. To je fakt ty stoláky jsou nejlepší na hry. To UFO je mazec, vole, já si to úplně stříkám. Tady je Scar, a máš tady hodně nábojů. Ochu, tady byla při zemi ta M4, vole, takže já jsem spokojený. No já přemýšlím, že si ho vezmu, ten místo UFO. Tak zdar UFO. Čus UFO. Tady byl foregrip někde, tady byl. Já si vezmu ten zásobník prodloužený.
Počkej, tu M4-ku to jste ji nechal jako... Ne, vole, to bylo omylem, co tady prohodil. Hej, ty vole, zase do zóny, honem. Jsme zase piči, vole. To nic není. To byl dobrý barák, tady ten. To ochu, já chci hrát někdy s tím UFem, ale tak to, ten Scar je lepší, no. Akorát mě sere, že nemám žádný scope, ty vole. Ti můžete akorát holograf. To mi na hovno, to mám taky hoba. Holograf a red dot mám. Tak už mám strašný skok, kdo kde bude, ale. A už to jede fakt super vytáhra, že? Dobře to poladil. Jo, pár nadá, ale. Akorát lobby ještě to trochu se jebe občas, ale. Já musím říct, mi teďkom tak opět padli FPSka, nevím proč. Já nevím, jestli mě padli, protože já mám furt kilo, takže já ne. Já mám 101, 97, 100, takže na plnou palbu, takže já nevím. To ti závidím, že ta grafika je tady fakt nádherná, ale to je, prostě, to mají pěkný, fakt hezky je to. Jde na to ultra, to je, já pak upnu to, video na YouTube. Jo. Okay. Někdy jsme se vysypali, ale asi až zítra, protože tady bude přes LT, to nebudu tahat. Takže to mi vysolí data. Vyšek. Tak to zrovna teď vás už zvědavé. Já vůbec nevím kam tady běžet, vole, tady je taková planina. My jsme v zóně, vole, skoro. Chceme jít nějak rozumět. To bude na té shooting, na té shooting, té pičovině to bude. Vole, tam je právě taková otevřená planina, to je blbý, ale vyšel tady spodem nějak. No ono je to dobrý, když máš kara a scope, nebo něco takového. No. Ticho? Dobře, já jsem se, že jo, je to s tlumičem. Někde ze stovky, nebo někde tam. Neslyším vůbec nic. Jo. No? Jsi úplně tady tak spodem ukrajinu. Tam je drop, tam je drop na 80. No, padali dva, no. Na to seru, ty ale. Já taky. No tak to je jasný. Jako vždycky u dropu. Vždycky kuň vole, pičo, natržené na AUG, vole, ani si s tím nezastřílím, vole. A nikdy ho nestihnu ani lutnout z té bedny, vole. Ale přijeli jsme vlastně drop teďkom, vole, dneska. U toho mostu tam. Jak jsme chcípli pak. Když se dívám dolů do zóny, tak nikoho nevidím. Vojkovej scope jsem lootl. A je byl na stole. Co můžeme tady do boudy zašít? Jo, tam nelezu, ale tam pak budeme jak na střelnici, když budeme chtěli vyjíst. Musí od nás vidět prvně. Ty máš co za grafárno? Ty jo, Radeonka. No. No, musel bych se podívat, nevím z hlavy. Kolik má paměti? 2 giga. Tak to máš na low, ne? Nebo medium? Něco takové to hraješ. Já to máš všechno na low, no, abych měl ty FPSka. No, tak to je dobrý. No z toho i na to low je to takové, že třeba tady mám vole teďka kvítek úplně plnou prdela všeho, ne? Když jsem to hrál na low, tak to aspoň bylo očesaný všechno, když jsem si dal textury. Zase je otázka, jestli třeba někoho v té travě uvidíš, víš, když se bude plazit. No právě, že moc ne, no. Ale zase víš co, Dušan třeba ať to dám na low, tak já jsem si to dal na low, ne? Protože ten notěz třeba utáhne height, jo? Tak jsem si to dal všecko, vole, už jede zóna. Tak jsem si to dal všecko na height. Jenže, teda na low, jenže víš co, když nahrávám video na YouTube tady, tak víš co, to je, vole, to vypadá, vole. Já jsem se teďka na to díval, ale to je úplně nesrovnatelný, jo, teďka s tím ultra zase. Takže já to souhlasím. Takže na to nahrávání na YouTube, vole, to prostě na low nemůže solit. Zadu asi nám nikdo nepůjde, tam nikdo nevidím nikde. O to budeš rád. To posnáš, jestli za chvilku dám to, až bude 15, tak si dám energet. To stejně na piču, ale když někoho uvidím, vole, tak stejně mi toho naplatí. No, musíme to tady střelnit. Počkej. Ty vole! To je hned tady, vole, ale to jsme rybkuň.
rybku. No, tak jako tak musíme spodem, to je nejlepší možnost pro nás asi. No tak, tak nebo tak já si dám vole tady já sám painkiller, protože vole to vůbec. Jo. Ještě radši energeták sám jedem, protože vole, tady vole, tady mi to je úplně jasný, ty vole, ten výsledek toho, co se teďka bude dít. Ty vole, kvadrilion lidí na drop, vole, kuň se tady snipenutej do kebule. Za ten drop, jo, tam je. No je tady, no. Ale... Já si myslím, že tam pro ten už nikdo nepoběží. No, nevím, no. Tak mám to nabejtit? No ale ser na to, ať přežijem. 12 lidí, ale to bychom mohli vyhrát třeba. Jo, no. Tady jsme trochu skovaní, aspoň. Není moc vidět. Seru na drop. Počkáme a když tam nikdo dlouho nepůjde, tak třeba se tam můžem... Já bych ještě počkal, třeba 20 sekund bych počkal a vyběhl bych do zóny. No. A uvidíme, jestli někdo bude u dropu. Po 20 sekundách budeme jasně vědět. Když bude mě tak 25-20 sekund, tak bych šel. Pak budu muset jít to nabít telefon tady po té hře. Já bych možná už aj vyrazil, protože to je. Jo. Tady rovnou proti dropu jdeme, jo? Obendem to, oběhnem to. Jako! Jako! Budu poslouchat jako krytí na chvíli. Jako láká mi kurva ten drop, vole. Jako ne, že ne. Jsi ještě piča, vole. Já to chci ten drop, vole. Na dosah ruky, vole, ten loot. Ale to... Za chytá kuň, vole. Já to risknu ze zadu. Ne, nelutlo a já to dám ze zadu. To tady budu skrytý za tím dropem. Píče tady přece jsou další. M24. To je co? To je sniper? To je sniper, no. Chce, pojď si to vzít. Já to nechci, ano to seru, už tam není tohle. Já to nechci, to je píče, já nemám totiž scope žádný ani. Tady se střílí někde blízko. Tipci na 130, týpek. Jo, kurva, už pade po mně, vole. Tady je, počkej, tady je loot, vole. Piče trojkovej, tady vole pičoviny, vole. Energet, painkiller, vole. Tady někdo hodně moc blízko střílel, vole, teď. To je v tým tunelu. Piče, to, čím to pere, vole? To nevím, ale vole, to bude nějaký UFO s tlumíčem, vole. Hej, mohl bych si dát jeden kill, aspoň by to celá brý, vole, abych to nezazdil, vole. Bude zapalo tým na 105. Ještě z vrchu nás peral někde. Piča uholiča. Och, vůbec, vole. Ze zadu nás pravili, ne toho zopilí někdo. Nevím, vole. Piča, energie, to rychlo. Bary. Jsou na fullu. Tady v té bedničce byla Vestanová, já si zkusím vzít. Si mi nikdo, dobrý, dal jsem to. Si mi nikdo. Kvázi, jsme tady na kraju zóny, jo, takže to je dobrý. Už buď tady, nikde nijak se tam jako neangažuj zatím. Už máme ještě dva lidi jenom proti nám jsou, kámo. No tak ti jsou přímo proti nám, myslím. Na 115 tam někde budou. Se napiju. Já jsem v tom tunelu. To si, já myslím, že ne. Jo, jako jo, ty, že ty tam jsi, aha. Jo. Pojď. V piči to tam strašisko, vole. To je strašisko, vole. Mě to zachrání. Baráku tady, jsou tady v tým baráku pod nama. Hodil jsem tam Marku. Jo. Jo, tady vedle baráku je. Piča. Uholiča, kurva! On je knokl, vole. Je tam vedle toho baráku, napad. Bohu, to si děláš prdel, vole.